Defe úspěšnější v souboji s Fantišem a tak Baník může pokračovat, Boula, a může z toho být velká šance a také je to gól, který dává Baník v 11. minutě a trefuje se Everton pro něj druhý gól v sezóně. Jakže to zaznělo ve studiu, že už se Baník prosadí v prvním poločase, protože do této chvíle Ostravané skórovali jen jednou jedinkrát v úvodní 45 minutovce, ale Everton v 11. minutě otevírá skóre, domácí vedou 1-0. Co to ukazoval Aleši Everton? Byla to trojka, dvojka? Že by ukazoval, já jsem dal druhý gol v této sezóně. Můžou to být dva góly, každopádně Everton těšil z velmi dobré akce svého týmu. Vyhraný souboj Defeho, dobrá orientace Kubaly ve volném prostoru. Potom byl Boula, který dával dobrou přirávku do šestnáctky. Byť Baníku pomohla teč bránícího hráče. No a sice si gólman Rakovan také ho dostal a udržel balón na hrací ploše. Fantiš. Zimerský. Ševci už by potřebovali nějakou tu střelu a povedlo se. Nejen, že Ševci dozvládli vystřelit, Zimerský se trefil parádně a vyrovnává na 1-1. Jiří Letáček další čisté konto v domácím ligovém utkání nevychytá. Je srovnáno. Naprosto parádně to trefil Dominik Zimerský a pro něj určitě pochvala za to, jakým způsobem teď doplnil akci Zlína. Už tohle bylo velmi dobré. Fantišova přihrávka na rozběhnutého Salmira Pidra. Nejprve trefil Boulu, ale Baník dostal příležitost, ještě respektive Zlín dostal příležitost pokračovat. No a Fantiš viděl Zimerského, ten měl spoustu času na to, aby se připravil, aby si zpracoval balón. Nebyla to žádná šmouha, ale technicky skvěle provedena. Everton se neuvolnil tak, aby mohl střílet, ale našel Kubalu. Ten pálí a dává gól! Krásný technický obstřel a Kubala si otevírá svůj střelecký účet Baníku. Jestli pak Kubalu trochu nebolí kolena, to nebyl ukázkový sklus, nebyla to ukázková jízda po kolenou, ale to vůbec není důležité. Svěřenci trenéra Pavla Hapala se po druhém zápase dostávají do vedení, zmiňovali jsme to. Kubala čeká na gol, nemůže se prosadit, nedaří se mu v zakončení, ale teď už tedy má jeden zářez na své paži ostravský útočník, který odšpuntoval další radost tady na Vítkovickém stadionu. 2-1. Ještě si prohlížíme okamžik, ve kterém Everton přihrával na Kubalu. No. Konečně, říká hlasatel na stadionu. Ale jestli bude tenhle gol platit, Aleši? Byla to situace, která byla velmi hraniční. Celá dost. A to má snad stále ještě to nejlepší před sebou. Everton, dobrý pas na tanka, ten ještě předložil míč Kubalovi. Kubala se ale po druhém zápase neprosadil, ještě zakončení překvapivě, jako by ho Rakovan vůbec nečekal. 3-1 pro Baník a je to mladý Rigo, který navyšuje vedení domácího týmu. Vypadalo, že tu velmi nadějnou akci, kterou rozjel Everton, Baník gólově nezvládne, kde si tam spoluhráči dávali trochu přednost. Přeběhnutí míče, Kubala už tam neměl prostor, ale skvěle zorientovaný Rigo napálil balón z voleje, dává svůj první ligový gól a Baník vede o dva góly. Ano, to je moment, který si Tomáš Rigo bude jistě moc dobře pamatovat. Mám pocit, že dezorientovaný byl naopak brankář Matěj Rakovan. On toho asi mnoho neviděl a tento závěr by to asi měl potvrdit. To už je většina zlínských hráčů pod míčem. Přesto potáhl balón Everton. Kpozu dává pod sebe a je to čtvrtý gól ve zlínské síti. A poté, co Kubala prolomil svoji střeleckou smůlu, dává svůj druhý gól v zápase. Perfektní práce domácích, Everton, Pozo a Kubala 4-1, Pavel Vrba
se logicky netváří příliš šťastně. Už to budou mít hosté nesmírně těžké s nějakým útokem na bodový zisk tady ve Vítkovicích. Filip Kubala znovu bude oslavován, tentokrát jako střelec čtvrté branky. V zárodku té akce to trochu připomínalo situaci před třetím gólem Ostravy, ale tentokrát Everton předložil míč k Pozovi a ten našel opravdu parádně svého spoluhráče. Prudký přízemní centr, Kubala jen nastavil svoji nohu. Ale zase byla zlínská obrana velmi prostupná. Nabízí se Juroška a také dostává bolový Juroška v zajímavé pozici, ještě přihrávka na Tanka, 5-1. Čtvrtý gól pro ostravského útočníka a Abdullahi Tanko potvrzuje to, že se vyplácí svému týmu ve 82. minutě. Už je takřka rozhodnuto o tom, kdo dnes získá 3 body. Tanko dává svůj první gól v Baníku v roli hráče ze základní jedenáctky a Baník teď naprosto rozebral, ale totálně zlínskou obranu. Tenhle náběh Jurošky byl v pořádku, tam byl plíže v bráně Kolář a nevím, jestli jste měli příležitost vidět to, že teď Rakovan asi přišel o hlasivky, protože bezprostředně po té, co dostal pátý gól, tak totálně seřval všechny svoje hráče před sebou a nelze se tomu divit. A všichni si toho gesta, Jurošky.